Dobrý den, mé jméno je Michal Udráš a dnes jsem si vybral otázku číslo 15. Vzdálená správa počítače a serveru, komunikace mezi Windows a Unix. V moderní správě IT infrastruktury vyžadujeme efektivní vzdálenou správu a bezproblémovou komunikaci mezi různými operačními systémy s klíčovým důrazem na interakci mezi systémy Windows a Unix, což je Linux a macOS. Jakým způsobem můžeme konat vzdálenou správu počítače a serveru? Rozdíl mezi vzdálenou správou a vzdálenou pomocí. Vzdálená správa znamená, že připojení na vzdálený PC je bez nutnosti lokální asistence. Vzdálená pomoc znamená, že připojení na vzdálený PC je za asistenci osoby u daného počítače. To znamená, my se připojíme na počítač někoho jiného, ten nám musí potvrdit, že povoluje připojení. Pojďme na protokoly pro vzdálenou správu. RDP, Remote Desktop Protocol. Je to proprietární protokol Microsoftu, využívá port 3389. Dostupnost je pro Windows Pro a více. Většinou je problém s instalací, ale není problém pro macOS, tam ho lze doinstalovat. Nastavení klienta, přihlášení, neboli kdo k čemu se přihlašuje, obrazovka, tam můžeme měnit velikost obrazovky a barvy, zdroje, jaké chceme využít třeba tiskárny a disky, rychlost připojení, to ovlivňuje kvalitu obrazu a spotřebu dat. A připojit se může pouze jeden uživatel. Lokální uživatel je v té době ohlášen. VNC, Virtual Network Computing. Jedná se o otevřený protokol. Porty jsou 5900 až 5906, aspoň ty standardní. Dostupnost lze nainstalovat na Windows, Linux nebo Unix a i macOS. Pro Windows existují programy třetích stran, zdarma i placené a standardně je nešifrovaný. Možnost šifrování ale existuje. SSH neboli Secure Shell je bezpečný protokol pro vzdálený přístup k příkazovému řádku. Port je 22. Zajišťuje to šifrované spojení a dostupnost je od Windows 11 na klientu ano, na serveru nutno zapnout, nutnost instalovat na Linux a je součástí macOS. Primárně se používá pro správu serverů a vzdálené příkazy pro ně. Dříve se používal Telnet, který byl nezabezpečený a přenášel informace pouze pomocí plain textu. VPN tunnel. Podobný proxy, ale s šifrováním celého síťového provozu. Principem je, že zařízení se skrze switch, router dostane na VPN server a ten teprve odesílá na cílový server informace. Poskytuje šifrovaný tunel mezi zařízením a VPN serverem, přístup k firemní síti zvenčí nebo obcházení geoblokací, změna veřejné IP adresy, na to vše se používá. Nevýhody, riziko, zavlečení virů, směrování veškerého provozu přes VPN server, čili ten VPN server je tam ten, řekněme, potenciální problém. A příklady je třeba OpenVPN, nebo WireGuard, nebo NordVPN a tak dále. Proxy tunely. Ty používají princip tzv. Forward proxy, kdy zařízení se připojuje na proxy server a z něj teprve přistupuje na internet a na cílový server. To nám zajišťuje anonymitu a teoreticky nějaké filtrování, vyhledávání. Reverse proxy, i když klient se připojí na internet, dále na proxy server a poté až na cílové zařízení. To nám umožňuje lepší vyvažování zátěže a takzvané SSL/TLS. SSH tunel je šifrovaný tunel pomocí SSH, kdy ověření heslem nebo klíčem, například OpenSSH, se můžeme vlastně na tom proxy tunelu dále pohybovat. Nástroje vzdálené pomoci jsou potom Windows vzdálená pomoc, většinou méně příjemné používat,
Programy třetích stran, jako je TeamViewer, AnyDesk nebo LogMeIn, ty pracují na portu 443 HTTPS a vyžadují potvrzení, často placené a nekomerční použití bývá zdarma, například u TeamVieweru. Komunikace mezi Windows a Unixovými systémy. To zahrnuje sdílení zdrojů a vzdálený přístup v heterogenních IT prostředích. Můžeme sdílet soubory a tiskárny přes technologii Samba, což je právě propojení mezi Windowsem a Unixem, NFS, Network File System, běžný v Unixu, existují implementace pro Windows, ale asi ne tolik pohodlné, a potom SMB, Server Message Block, což je protokol pro sdílení, převážně ve Windows. Moderní verze SMB v3 podporují i šifrování. Vzdálený přístup k souborovému systému. SFTP, neboli SSH File Transfer Protocol, se používá pro bezpečný přenos souboru přes SSH, což může být třeba WinSCP pro Windows nebo program SFTP pro Unix. FTP, File Transfer Protocol, je standardní, nešifrovaný a nedoporučuje se pro citlivá data. Nicméně se používá také na přenos souboru nebo přístup k souborovému systému. Vzdálený přístup k terminálu. SSH klienti, což bývá program PuTTY pro Windows, nám bezpečně umožňuje připojit se k Unixovému terminálu z Windows. X Windows System Forwarding, nebo taky X11 Forwarding, to je spouštění grafických aplikací z Unixu na Windows skrze SSH. Další metody. Využití webových rozhraní pro správu, integrace pomocí API, což je Application Programming Interface, nebo specializované nástroje. Síťové služby. FTP. FTP je protokol pro přenos souboru, jak už jsme si řekli, na portech 20 a 21. Má aktivní a pasivní režimy, tam jsou rozdíly v navazování spojení, a má zabezpečenou verzi FTPS, což je FTP pomocí SSH, nebo SFTP, SFTP je SSH, FTPS je SSL/TLS. HTTP, Hypertext Transfer Protocol, nezabezpečený přenos webového obsahu na portu 80, HTTPS, Hypertext Transfer Protocol Secure, zabezpečený přenos webového obsahu po portu 443, šifrování pomocí SSL/TLS, SMTP, Simple Mail Transfer Protocol, odesílání e-mailů, kde zabezpečená verze je s star TTLS nebo SMTPS, čili zase to se je tam jako Secured, POP3 nebo Post Office Protocol 3, stahování e-mailů, zabezpečená verze opět s SSL/TLS, IMAP, Internet Message Access Protocol, to nám synchronizuje e-maily přes několik aplikací, zabezpečeno opět SSL/TLS a další zabezpečené nebo nezabezpečené protokoly. Při komunikaci mezi Windows a Unixem je vždy potřeba si uvědomit, že může dojít k desynchronizaci podle toho, jaký konkrétně systém máme a případně jak ty technologie jsou mezi sebou kompatibilní. Další termíny, které by měly být důležité pro vlastně určitou zprávu k této otázce. Hlavní funkce SSH. Tunelování nebo tzv. Port Forwarding. SSH nám umožňuje bezpečný přenos dat z jiných aplikací skrze tunelování. To znamená, že místo využití určitých portů na straně vlastně zařízení, odkud nebo kam se snažíme přenést data, využijeme jiné porty, které jsou otevřené vnější komunikaci. SSH zahrnuje nástroje jako třeba SCP, Secure Copy
a SFTP, SSH File Transfer Protocol, pro přenos souborů mezi servery a autorizaci nebo autentifikaci pomocí klíčů, kdy tam máme asymetrické klíče, které zvyšují bezpečnost celkové komunikace. U RDP. Přesměrování zařízení. RDP nám umožňuje vlastně, jak už jsme říkali, využít různé tiskárny na zařízení, k kterému se připojujeme. Ty pak považujeme za lokální tiskárny, disky nebo další periferní zařízení. Šifrování přenosu. Data přenášená přes RDP jsou šifrována, což opět zvyšuje bezpečnost. A podpora na Windows serverech umožňuje současný přístup více uživatelů na jeden server. Tím je myšleno, že pokud využijeme RDP mezi vlastně standardním Windows, řekněme ne serverem, a jiným neserver Windowsem, tak vždycky probíhá komunikace jeden na jednoho. Pokud se připojíme na server, může se více uživatelů připojit na jeden server naráz. Dále k té otázce asi nevím, co bych úplně říkal, ono je to poměrně krátká otázka, ale asi když zmíníte, asi bych se hodně bavil o těch protokolech díl, říkal to jako asi v klidu, Úplně nevím, tady by bylo asi lepší, kdybyste se zeptali, když tak přímo vašeho pana učitele. Ale já osobně třeba nevím, co víc k té otázce říct,